Tak, dneska si vyzkoušíme funkci Active Track u přístroje DJI Mavic Pro, tedy Mavic verze 1, a je to přes aplikaci DJI Go 4. Máme tady v podstatě prázdnou, opuštěnou silničku v délce, já nevím, asi 500 metrů, kde můžu jezdit tam a zpět. Nemám tady žádný dráty vysokého napětí, je v podstatě v rovině a mám tady jenom nízké stromy anebo pole. Ideální. Vyzkoušíme si, jak ta funkce funguje. Zkusíme sledování ze zadu, z boku, ze předu, případně ze šikma, dokud nám nedojde baterka. A protože teďka pojedu mírně do kopce, tak přirozeně musím si nastavit i tu výšku sledování tak, abych do něčeho nenarazil. Byť Mavic má přední senzory, ale v případě, že by třeba couval, tak by to asi nevyšlo. V každém případě první věc, kterou si člověk musí uvědomit, je, že když se přesouvá z místa na místo, byť je to na krátkou vzdálenost, tak kdyby se náhodou ztratil řídící signál, tak je ideální, aby Mavic zůstal viset na místě v dané výšce a aby se nenavracel. Takže v té chvíli člověk jde v podstatě do záložky koptery, jde do Advanced Settings a tady v místě, kde je, co se má stát, pardon, tady Advanced Settings, RC Signal Lost, tak dáte hover, jako visení, ano. Tak, pak jsem si taky načetl mapu, abych věděl, kde jsem, jo, to, ono to není moc dobře vidět. Tady na té mapě to je opravdu hrozný, jo, co tady předvádí DJI ve spolupráci s Mapboxem, dobře. A i když tady vyrušíte ty zóny, tak stejně se vám to tam furt zobrazuje. Nicméně budu vědět, kde jsem v případě potřeby. No a teďka nastartuju stroj, zapíšu si místo vzletu, ale to visení mám už nastaveno a nastavíme si výšku letu. Tak. Take off. Ano, teď mě to upozornilo, že mám, že se nacházím v letecké zóně, v letové zóně, nicméně tady bude. The home point has been updated. Please check it on the map. Si myslím, že to bude úplně v pohodě. No a teď se podívám na terén dopředu, před sebou. Buď si ho můžu projet, anebo si dám tu výšku tak, aby byla dostatečná. Ano. V této chvíli vidím, že když budu takto vysoko, tak bych měl být bez problému. Teoreticky si to z bezpečnostních důvodů můžu dát ještě trochu víc. Tak a v této chvíli vím, že do ničeho nenarazím. Stejně pojedu krokem. A teďka první zkouška bude, že budu sledovat to auto takhle ze zadu. Takže já si ho tady najdu a protože to je velký objekt, tak by nemělo být problém to sledovat. Uděláme to z větší dálky teďka tentokrát, ale je také potřeba třeba případně tu dálku dělat víc, abych já viděl stále před sebe, kam řídím, nebo kam vlastně ten stroj letí. No a teďka si dáme Active Track a označíme si ten vůz. Tak v této chvíli si ho takhle označím, ale v té chvíli už nevidím vlastně kam letím. Nebo respektive výška toho letu je daná, mám 15 metrů, neměl bych do ničeho narazit, ale v podstatě teďka, když budu zaměřovat to auto, tak uvidím v podstatě vůz a neuvidím horizont. Zkusíme to, dáme go. Tak a teďka se pomalinku s autem rozjedu. Jo. Budu akcelerovat pomalu, nemáme kam spěchat. Tak, silnice jenom pro nás, žádný provoz tady není a nikdy nebude. A v této chvíli jedu nějakých 15 km za hodinu. Stroj vidím ve zpětním zrcátku, což je úplně perfektní. A můžu takhle jet a ten stroj mě bude sledovat. Teďka na něho budu muset počkat. On si drží takový odstup. Velmi zajímavý. Pojedeme dál, pomalinku. Tak, už se rozlítává a je vidět, že na tuhle vzdálenost nemá problém se držet. Ale je
zbytečně daleko, ale na druhou stranu je to perfektní v tom, že vidím, kam ten dron letí, ale ten sledovaný objekt je dosti daleko. Takže já teďka takhle tady zastavím a musím se připoutat, protože jen bude řvat pás. Takže my teďka to takto přerušíme. Tak, ze strojem si samozřejmě přiletíme k nám a dáme to sledování z větší blízky. Takto. V podstatě můžu taky udělat jednu věc, že si tady nastavím 14 metrů a teďka, abych nekrešil, tak si tu dráhu nejdřív takhle poletím. Jo, teď jsem tady ve výšce nějakých 19 metrů od místa vzletu a když teďka takhle poletím stále, tak do ničeho nenarazím, protože je pravda, že ten terén se stále zvyšuje. Tady budu muset trošku ještě přidat. Tak. Ale v této chvíli vím, že do této chvíle nenarazím. Tak, teď se vrátím zpátky ke sledovanému objektu. Tady je nejvyšší strom, tady tento, evidentně. Tak vidíte, že zezadu to jako nebyl problém, aby to sledoval Mavic a zkusíme Active Track tímhle způsobem. Víme, že můžeme chvilku couvat. Tak dáme, znova Active Track, natrackujeme, vidím ho teďka před sebou drona a dáme go, ano, tak a uvidíme, co se bude dít. Navíc, když to budu sledovat takhle dozadu, tak je výhoda v tom, že vidím, kam ten stroj couvá, respektive mám ho stále před sebou, což je výborný. Jo, jedu za stěh. 10 km za hodinu. Jedu krokem a teďka nemám problém s tím, aby mě ten... pozor. Tak teďka chudák se musel úplně otočit a ztratil ten objekt. Ano. Dobře, takže takhle to asi nepůjde. Takže přerušujeme, znova označujeme. Go. Teď je přímo nad náma a můžeme jet. A uvidíme, jak se to poradí s touto vzdáleností a výškou. Tak, a jedeme pěkně v klidu. Máme tu trasu proměřenou, protože my se vlastně nahoru ani podívat nemůžeme, že jo? Teďka kamerou, nebo respektive ukažte, mohli bychom se podívat. Ano, můžeme se podívat, ale v té chvíli bychom mohli ztratit ten objekt. Takže... my víme, že teďka do ničeho nenarazíme, protože jsme ve výšce 22 metrů. Takže úplně v klidu, takhle pomalinku, můžeme ten objekt sledovat. Přirozeně úplně ideální by bylo, kdyby žádný stromy tady nebyly. Můžeme tu kameru ještě ručně takhle doladit, aby to bylo úplně pěkně v prostředku. Jo? A teďka vím, že když to budu držet tady v této výšce, takže nebude žádný problém a můžu jezdit tam a zpátky, jenom měnit úhly záběru. Jo. Jedině potom přede mnou u křižovatky, na které se blížím, je jediný strom a ten už mě nezajímá, protože v tu chvíli už se dávno otočím. Jo. Měl by ten Active Track dokázat rychlost, nedíval jsem se do návodu, 30 km za hodinu určitě, teďka vidíte, že jdu úplně krokem, ještě se stačím dívat dozadu, jestli mám překážku před sebou, ale všechny stromy jsou pode mnou, nebo respektive keříky, a za malou chvíli už mám úplně volno. Jo, takže teďka na tu chvíličku vím, že můžu chvilku přidat, jo, protože... ale ujíždím mu, vidíte, že mu ujíždím, když jsem zrychlil, a přede mnou je ten strom. Tak, teďka, protože tady je zákaz vjezdu na levou stranu, tak já můžu teoreticky ve stejné výšce pokračovat směrem
doprava, ale tam asi to brzo končí, takže tady je teďka potřeba se otočit. Tak se podíváme, jak se bude Active Track chovat při tom zatáčení a otáčení. Jo? Tak, já teďka tu funkci přeruším, abych měl jistotu, protože se chci podívat, co je přede mnou. Tady vidíte, že je nějaký stromeček, který když k němu poletím, tak je skoro na kolizním kurzu. Vidíte? Takže kdybych teďka ten Active Track bezhlavě používal a měl ho třeba Mavica bokem, tak bych pravděpodobně do toho narazil. Jo? Takže v této chvíli, pokud chci mít 100% jistotu pro příště, tak bych musel takhle ten strom nadletět, podívat se kolem sebe. Překážka už není nikde žádná, výborně. A tady je ta cesta, kterou využívám k tomu sledování. No, takže teďka já se srovnám a budu to auto sledovat z boku. Vyzkoušíme to. Necháme to tady v té výšce, to ničemu nevadí. Tak, takhle, takhle, trošku na bok. Tak, teďka se tady takhle otočím, abych měl auto pěkně v rovině. Takže, teď ho budeme sledovat třeba z této strany, ano. Tak, já si myslím, že je to dobrá pozice, můžeme si ho takhle označit. Ten objekt dáme go. A zase jedeme, zase pomalu, zrychluju, jo, ideálně je maximálně do 20 km za hodinu, protože jak jste viděli, potom ten objekt v podstatě už ztrácíte. A tady vidíte, že dron se, pozor, ještě tady je taková možnost nastavit si v podstatě, z jakého úhlu vás má sledovat. Na to jsem úplně pozapomněl, vidíte, že teďka už se sám dorovnává. Výborně, takže teďka už by měl, a pozor, tak to je něco nového, teď jsem tomu dal point of interest, takže on krouží kolem mě a v podstatě ještě u toho můžu se pomalu pohybovat, takže já jedu, jak vidíte, všechno dělám v minimální rychlosti. Jedu s autem a dron kolem mě krouží. Přirozeně, když bych zrychlil na velkou rychlost, tak mu z toho záběru zase ujedu, ale takhle, když jedu krokem, tak je to krásný dynamický záběr a můžu to měnit na pravou a na levou stranu, což je perfektní. Teď vím, že už do ničeho nenarazím, i když tady míjím ty stromokeříky, vidíte, teď se za to schovám. A pozor, subjekt byl ztracen. Dobře? Tak to jsme nevychytali, přerušíme sledování, můžu takhle v klidu přeletět, respektive dát si ho z téhle strany třeba, tak opět označíme sledovaný objekt, dáme go a můžeme zase pomalu jet. Teď ho necháme v rovině, aby nás neobkružoval. A vidíte, že Mavic se snaží zase v podstatě takhle ten objekt držet. Nesmí mezi tu překážku nic, nebo mezi objekt sledovaný nesmí být vložena žádná překážka a už bez problémů nás zasleduje. Ale seřadil se směrem dozadu. V momentě, jak dám kroužení, tak Mavic začne v podstatě ten objekt sledovat a v této chvíli ho sleduje z tohohle úhlu a pomalu se takhle s tím objektem kolem něho teda otáčí, pardon, špatně se vyjadřuju. Teďka už jedu dokonce krásných 15 km za hodinu a za malou chvíli tak, ještě tady takhle přibrzdím teďka. Tady je ještě takový šoupátko, kde nastavuju rychlost. Takže já si myslím, teďka tady samozřejmě krouží kolem mě, já mu to teďka asi zastavím, dobrá.
A teďka jsem mu nastavil, že jeho rychlost bude 6 km za hodinu. Takže máme teďka mevíka tady na naší levé straně, dobře, tak se takhle rozjedu. Už se zase zřadí za nás, tady pod náma je ten stromeček, za chvilkou uvidíme. A zase vidím ten strom a pro jistotu se takhle kouknu, jestli náhodou nemám v úmyslu mevík do něho narazit. Vidíte, že jsem dostatečně vysoko, takže kamerou si to zase můžu takto srovnat do středu. Vidíte, že dokonce je ikonka sledování objektu jako autíčko. A teďka... Teď už teda jedu víc jak 6 km. Tak nevím, co tohle funkce přesně dělá, protože jedu teďka 25 a mevík bez problémů stíhá. Jo, a dal jsem tomu nějaký omezení. Máme tady cyklistu, tak mu uhneme. Počkáme, až projede. To je první člověk, kterýho jsem tady na té cestě potkal. A ještě tady máme, a to vůbec nevím, kde se vzalo, ale místní si to tady asi zkracují v tom zákazu vjezdu, který jste tam viděli. Takže já teďka se tady otočím a zkusíme ještě na zbylou baterku další sledování a uvidíme teďka, jak se bude ten stroj chovat. Já se tady zkusím otočit. Tak. Na téhle úzké cestě bude docela legrace se otočit, nicméně už víme, že na cestě zpátky nemusíme se nějak omezovat, můžeme i zrychlit. Tak takhle si poradí mevík. Tak a teďka zase vidíte, že se snaží ten objekt si vyrovnat a sledovat ho zezadu. Takže teďka jsem nastavil 6 km za hodinu, ale když teďka začnu zrychlovat, tak mě krásně sleduje zezadu. Zrychlím na 30. Zrychlím na 20, pardon, teď jedu 30, jasně, vidíte, že se vzdaluju. Ale jedu teďka 40. Teď jedu 40, vidíte, že se vzdaluju, mevík se snaží, ale asi víc jak 50 by to nebylo dobré. Teďka zastavím a mevík mě zase pěkně dojíždí. A když budám kroužení, tak ještě kolem mě začne kroužit. Takže tady to šoupátko jsem nějak nepochopil. Nicméně sledování funguje docela spolehlivě. A ještě jednou, ještě dokud máme baterku, tak my teďka tu funkci... No, ještě se projedeme, uvidíme, jestli nás bude sledovat v pomalé rychlosti takhle kolem nás. Řekl bych, že tak do těch 20 km za hodinu úplně v pohodě stíhá, jakmile začnete zrychlovat na 25, už by mohl mít problémy. No a teďka v podstatě můžu se tady otočit a vyzkoušíme, jestli nám ten stroj bude dělat co může. Tak, za malou chvilku už nám bude pípat baterka 30%. Nicméně my využijeme toho, že ještě zkusíme, vidíte, že se tady motám na křižovatce ve všech směrech a co mevík udělá, krouží kolem nás. Tak já to teďka ještě jednou takhle... Low battery warning, dobře. Tak já teďka ten test přeruším, vyměním si ještě baterku a uděláme ještě jeden test s tím, jak jsme si to všechno už zkoušeli. Tady je potom naše trasa, kterou jsme jeli. Takže teďka znovu nastartuju mevíka, jsem na druhé straně té cesty. Zapsal jsem teďka místo vzletu, odborně. Tak já odletím kousek dál. Vím 100%, že tady už nemusím být tak vysoko, protože jsem vlastně na horizontu, že? Takže se tady podíváme před sebe, aby jsme měli dostatečnou výšku, případně i obráceně, když poletíme. Tady je ten vyšší strom, tak, dobře. No a teďka poletíme dopředu a koukneme se na nás.
a zkusíme ještě jednou sledovat zepředu a dáme tomu jakoby takovou větší vzdálenost. Jo. Jestli se ten stroj udrží, tak dáme Active Track, označíme objekt a můžeme dát go. Ale když se teďka opět rozjedu, jo, a pojedu opravdu krokem, tak ten stroj v podstatě stojí, já ho teďka pozoruju, a nechce se mu couvat, nechce se mu couvat. On je sleduje, ale čeká, až podjedu. A teprve potom se zařadí a začne mě sledovat. Vidíte, že ho nepřetlačím. A subjekt byl ztracen. Dobrá. Takže takhle to nefunguje. A ještě si jednou vyzkoušíme znova ho přinutit, aby nás sledoval z boku. Být třeba z větší vzdálenosti. Jo, takže teďka si to takhle krásně vyrovnáme. Označíme ho. Ještě schválně srovnáme ten objekt před sledováním a zkusíme jet. A vidíte, že se Mavic zase snaží. Pozor, pozor, tady jsou nějaké režimy. To je Trace, Profile. Tak teď jsem zvolil jiný typ režimu. Tak se podíváme. Vidíte, postupně na to člověk přichází. Tak teď bych řekl, že v režimu Profile už bude nás sledovat tak, jak jsme mu to nastavili. Ale Subject Out of Range. Tak se budu muset... Jo, výšku nebudeme měnit, ale znovu takhle nastavíme. Tak, nechce se mě totiž studovat návod. Takže teďka zkusíme go a jedeme. Tento profil by nám možná mohl způsobit, že nás bude sledovat, nebude. Zase se nám srovnává směrem dozadu, za nás. Jo, vidíte, že se zase roluje, takže tady to taky asi takhle nebude fungovat, dobře. Pak tady máme... Jo, jasně. Vyzkoušíme tento mod. Go. A pojedeme pomalu. Nic se nemění, dobře. Tak ještě uděláme jednu věc. Zkusíme ho zase sledovat takhle z boku. V nezměněné výšce. Tak, obletíme se z téhle strany. Klidně půjdeme trošku blíž. S výškou nebudeme nic dělat. Tak, spotlight, go. No a uvidíme, jak se bude chovat teď. A opět se roluje směrem dozadu. Ale začíná při stejné rychlosti, která je asi 19 za hodinu, se vzdalovat. Když teďka zabrzdím a počkám, tak se ani nepřiblíží, zůstane vlastně v té stejné vzdálenosti. No, dobře. Profile, OK. Přiblížíme se zase blíže. Tak vidíte, že si tady takhle hraju. Go. Nikým nerušen a
takhle bezpečně se ten Active Track dá v podstatě otestovat. Třeba v autě, nebo případně třeba i jízdou na kole, když tam pak ten mobil musíte mít nějak chycený v těch řídítkách. A nebo můžete chodit pěšky, jezdit na koloběžce. Jo. To sledování z větší vzdálenosti je velice zajímavý, protože vidíte i krásně ten prostor před váma, jo, což je perfektní. Jo, můžete tam dávat to kroužení kolem vybraného objektu, když pojedete pomalou rychlostí, tak vám to krásně bude fungovat. Jo, vidíte, že teďka se takhle otáčím. Objekt, teda mě si drží od objektu stálou vzdálenost, nepřiblížil se ke mně, ale když teďka takhle se k němu přiblížím, takhle, tak nemá snahu couvat, jo, ani v tomto režimu, nebo že by jo, ne, můžu jet pomalu jak chci, a on i pomalu jedoucí objekt takhle si srovná a buď ho udrží, anebo mu ujedu. Když zastavím, tak on si ho dokáže srovnat, je v záběru dobrý, ale zase se hezky zařadí za mě, takže mně to připadá, že je úplně jedno, jaký profil tam vyberu. Za případný nějaký jako nepřesnosti se omlouvám, ale vidíte, že si v terénu takhle hraju bez přípravy. Teď když dám klasický trace, tak se vůbec nic nezměnilo. Go. Jo. No a teďka si myslím, že mu bez problému dokážu ujet. Hodně se vzdaluju. On je stále ještě ale zaměřuje na tu vzdálenost, vidíte to, jo? To je úplně neuvěřitelný, že mě ještě stačí nějakým způsobem sledovat. Ale v této chvíli už to vzdál. Zajímavý. Tak, trace, OK. Subject out of range, no pěkný. Tak teďka si budu muset přiletět. Jinak stále mám v nastavení při ztrátě signálu, že se má vrátit. Já si myslím, že pro dnešek už by to stačilo. Otestovali jsme to, vidíte, že to ale funguje, že je potřeba jezdit pomalou rychlostí, že to je lepší. A všechno dělat samozřejmě na otevřeném prostranství a dobře si promyslet ten terén. Jo? To je ta nejdůležitější věc. Jo? A pak si tady můžete takhle hrát úplně bez problémů. Takže já už teďka takhle přistanu před sebou v klidu a test ukončíme. Jinak je to zajímavá funkce, použitelná funkce, dneska je i fouká a žádný problém s tím Mavic nemá. Takže díky za pozornost a já přistávám. Tak. Jinak ještě informace, když jsem končil s první baterkou, tak protože jsem byl od homepointu vzdálený nějakých, já nevím, 300 metrů, tak mě nabídl návrat, já jsem to samozřejmě zrušil. Příště vyzkouším, jestli se opravdu začíná vracet, i když to nemá nic společného se ztrátou signálu, takže on by se stejně na ten návrat vydal. Ale já jsem mu to přerušil. Tak fajn, díky za pozornost a mějte se.